se mnou uklidit můj make-up roomu. Tip pro vás, nepořizujte si bílý kosmetický stolek. Je na něm všechno vidět, takže jsem vzala tuhle růžovou pastu, abych z něho dostala i ty víc zaschlý věci. Pak přišel na řadu Sanitol, kterýho my máme doma docela velkou spotřebu, protože já tím uklízím snad úplně všechno. Vyleštila jsem zrcadlo a pak jsem Sanitolem ještě takhle otřela setting spray, štětce, mističky, vlastně všechno a vrhla jsem se na vyskládávání produktů. Jo a všechny tyhle houbičky musím umýt. Ty, co tu vidíte, jsou mix, co testuju, potřebuju je dodělat a můj oblíbenci. V mém případě je opravdu těžký spotřebovat všechny otevřené produkty, které mám, ale snažím se neplejtvat, takže prostě furt na sebe něco plácám. Jo, vidíte správně, to je 700 ml micelárka. No nic, doplnila jsem vatový tamponky a tenhle šuplík, ten mě čeká. Schválně budete vědět, jestli mám natočit, jak třídím tyhle moje oblíbené a nejpoužívanější produkty. Tak jsem se vrhla na parapet, tady mám většinou věci na vlasy a potřebovala jsem to tam taky nějak trošku setřít a hlavně zorganizovat, takže jsem si tam nechala jenom to nejdůležitější a takhle do košíčku jsem si hodila různý sponky, gumičky. Tady tohle je takový parapet hrůzy, tam já odkládám úplně všechno, takže to jsem taky trošku zredukovala, nechala jsem si tam akorát svíčky a pak jsem tam hodila ještě SD karty. Potom jsem vysypala koš, dala jsem nový pytel a vrhla jsem se na svůj pracovní stůl, který jsem taky setřela. Řekla jsem si, že i moje klávesnice by si zasloužila trošku té péče, takže tu jsem otřela taky. Zjistila jsem, že ubrouskem to nebylo úplně nejlepší, jak jsem to pak vzala vatovým tamponkem. No a potom tady tenhle můj chillout koutek, napravo můžete vidět věci, které jsem ještě pořád na Vinted nenafotila, ale brzy je nafotím. Pak jsem se ještě postarala o svoje kytičky. A tato přežívá, ta totiž byla dřív Petrova, teďka dávám dokupy. Tohle je můj Zamioculkis, který krásně roste, vůbec nevím, jak to dělá, ale roste. Pak jsem ještě vyskládala věci, které chci natočit a takhle už to vypadá. Mám hroznou radost, že jsem se konečně k tomu dokopala. Tohle je tvůj sign, aby si taky šla uklidit, protože čistý místo, čisto v hlavě asi.